Krásný den a já vás vítám u nového vlogu. A tentokrát zase jedeme pryč na další víkend. Got me up all night, putting things on the side. What do you have in mind? She's awake all the time. What are you trying to find? I hope this ain't a lie. 'Cause I'm vibing with all we have. Yeah, I'm feeling. Já už jsem vám to říkala, ale jedeme s Emčou na wellness. Byl to jeho dárek k narozeninám, takže si to jdem užít už od zítra vlastně do neděle, takže takhle na 3 dny. A já klasika balím a úplně u toho, já prostě nevím, co si mám zbalit a je to pro mě absolutní utrpení vždycky. Takže takhle to zrovna tady vypadá u mě. Mám 2 outfity, myslím si, že to úplně stačí na ty 3 dny. Tady mám kalhoty, svetra, šála, tam je kabelka, to se bude hodit i tady. A tady mám druhý kalhoty, taky svetra, spodní vrstva ještě. Tady jsou 2 trika vlastně. Pyžamo, šperky, knížky, foťák a dám si k tomu jenom tenisky, beru si jenom tenisky a kabát, takže já doufám, že to bude v pohodě. Má být počasí takový, co jsem se koukala, tak zítra by snad mělo sněžit celý den. Takže, ale já vím, že už když jsem objednávala ten wellness, tak jsem počítala s tím, že nikam nepůjdem. Dobře si pamatuju na wellness před rokem, když jsme byli v dubnu, myslím, na výročí, tak jsme měli úplně strašný počasí, strašný. A trajdali jsme po Brně, bylo to hrozný, takže tentokrát jsem si řekla, že na to fakt jako prdíme, maximálně půjdeme na nějakou procházku, ale užijem si wellness. Máme zítra vlastně, asi tady 7, když už s váma mluvím. Zítra jsem to vymyslela tak, že vyrážíme už ráno, chceme jít společně někam na snídani, pravděpodobně do Olomíku, uvidíme ještě. No a pak se možná projdeme a vyrazíme směrem dolů do Beskyd. Cestou se zastavíme někde, cestou musím si vyhodit Hejlíkovou mapu, abychom narazili na fakt dobrý restaurace. A takže někde si dáme asi oběd, pak se půjdeme tam přihlásit, což bude kolem 2., 3. No a pak asi si půjdeme užívat rovnou wellness, protože jsem se dívala, že ten je otevřený snad jenom do 8, což mi přijde hrozně brzo. Takže to bude tak akorát, abychom pak se ještě stihli oblíct a zajít tam na večeři, protože to vypadá, že tam je docela dobrá restaurace. Takže to bude dnešek, no a zítra ráno vstaneme, možná si zacvičíme, já si radši vezmu věci sebou, uvidíme, jak se budu cítit. Teda zítra, jakoby v sobotu ráno. A pak máme objednaný masáže, dala jsem to až na 1,5 hodiny. A si fakt jako tu masáž užijem, protože my chodíme na masáže tak 1 ročně, možná ani to ne. Tak jsem chtěla prostě něco speciálního, tak půjdeme na masáž. Nejdřív jeden, potom druhý. Což nám taky zabere prostě ráno hned 3 hodiny a už je oběd, takže si dáme někde oběd a pak se půjdeme asi projít jenom, nebo uvidíme, jaký bude počasí. Nevím, jestli to bude úplně na výlet, no chceme fakt, jako jak jsme v tom wellnessu, tak si to chceme užít. Je tam bazén, výhřivka, sauna, takže se určitě zase vysauníme, nějak si odpočineme. No a večer půjdeme zase na večeři, takže fakt to bude relax, nic nebudeme dělat, beru si knížky, možná si něco přečtu, takže na to se docela těším. No a sobotu, v neděli pak si dáme snídaní a zbalíme se a pomalu půjdeme za dětma, který nám hlídá babička s dědečkem, takže nás čeká určitě hezký víkend. No, tak já to tu jdu pobalit, musím pobalit ještě i děti
a doufám, že si balím dobrý věci, no. Já z tohohle prostě nemůžu. Krásně dobré ráno. Vručoun. Hrajou ti. Tak, my jsme na cestě, je 9:30 už, ale vyrazili jsme, jedeme teď do toho Olomouce. Nakonec jsem si prolezla celou Hejlíkovu mapu a stejně ze všech těch míst, kde bychom si mohli dát snídaně, mi nejlíp vyšel Konvikt. Tam už jsme byli před rokem, takže si to asi zopakujeme a dáme si tam nějakou snídaně snad to. Jsem tam ještě dělali snídaně. Co tam bude i místo. Takže začínáme den takhle. Jdem tady ještě, si máme procházku Olomouci a jdem zkusit tady vyhlášené long story short. Vůbec nevím, co od toho čekat, ale vypadá to moc hezky takhle. To vypadá moc hezky. Tak se jdem podívat, tady je bakery. Tak a udělali jsme si cestou ještě jednu zastávku tady Air Café v Hranicích, takže jdem asi dát kafičko a nějaký zákusek. To je jiná. To jo, vypadá hodně dobře. To je hezké. To už jsem? Ty si to už jsem. Tak, a já jsem si dělala tady zákusek s mascarpone. A tady mám nějakou čokotrubičku bezlepkovou. Pak jsme si dělali limču s lesním ovocem, cappuccino. A Emča si dal tady nějaký cheesecake. Že? S ostružinama nebo s něčím takovým. Ale teda jako je to tady nádherný. Zamáváš nám?
Poslička. Poslička nám mali poslat, no. No, no. My nejsme VIP. Čekej. Tak. Tady asi budeme muset mít větší ISO. Tady mohli poslat poslíčka. Dobrý den. Musím ještě natočit, než to tady úplně rozbordelíme. Tady je koupelna. Emča. Wow. Tak, tady máme postel. A tady máme hned z postele výhled. Tady i křesílka hezky. A tady výhled do lesu. Krásný. No a nějakým někudy se musíme pak dostat do Valneska. To tady budeme asi hledat. Ale teda, wow. Krásný to je, že? Krásný. Líbí se ti to? Ano. No, tak to jsem ráda. To jsem ráda, je to moc hezký. Tak... Tady je i Nespresso, aha. Mm-hmm. Možná i nějaký víno. Dáme si víno. Vodičku nám nachystali tady. Jsou hodní a ještě se mi líbí. Tam jsou vajgly. Jo. Tady máme nějaký kuličky a... Je, ještě i na jméno, no to je fakt hezký. Hezký. Tak, a já už jsem... Wow. Já už jsem ready. Čekám ještě na Emču a jdeme zkusit tady to spáčku, protože se na to těším. Akorát ještě mám make-up, takže si to sundám, než půjdem. A skočíme do bazénu a do sauny. Doufám, že tam nebude moc lidí, uvidíme. Těším se. Je tam medlo čokoládový a... Ano, chceš něco blíž k tomu říct? No, já jsem ti vybral. Ano. Tmavý chléb a... Ano. Semínkový nějaký. Máme semínkový chléb a celozrný, másličko a tady je neotevřené prosecco, to nám pán ještě přijde. Dobře, tak to je hodný. A vodička. Tak, máma si dala foie gras s fermentovanou švestkou. Byla to fermentovaná švestka a nějaké uši. Máme tady chleba, máslička a to Emčo má celerovou variaci, tak na to jsme docela zvědaví, jak to bude chutná. Vypadá to dobře. A prosečko. No, tak já jsem si dala kachnu. Kachna tady by měl být pyré ze zelí a bramborový knedlík, nevím. A šuláde. A Emča si dal tady buček, ne? S něčím. Už nevím s čím. Kaštanové pyré. Mňam, to bude dobrota. Mňam. Krásné, dobré ráno. A my už jsme vyspaní, už jsme docela nachystaní. Takže teďkom půjdem na snídani. No a venku to vypadá asi takhle, já vám to hned ukážu. Takže dnešek je rozhodně dnem, kdy asi nebudem tradat úplně po venku, ale prostě fakt to pojmeme jako wellness a budeme jenom u bazénu, u výřivky, v sauně, v páře, tady si lehnem, číst budu, prostě uděláme si úplně... úplně relax víkend, protože no, posuďte. Ale musím říct, já vám to trošku stmavím. Tak,
A musím říct, že jako dívám se na to tady krásně. Tady sedím v křesílku takhle a dívám se ven, jak tam sněží. Je to krásný. A hlavně je to krásný, když já jsem uvnitř a nemusím chodit po venku. A mám strašný hlad, takže jenom čekám, až Emča a jde z koupelny a můžeme vyrazit. Livanečky, mňám, to si dám. Ovoce. A juice by jsem si dala asi. Masáži. Už jsem se i převlíkla, protože jsme měli nějaký problém s pokojem, takže jsme měnili pokoj. Jako je to znova vlastně ten samý, jenom jiný. Takže jsem to teď kompresovala, protože Emča je taky na masáži. Tak snad už to bude v pohodě. A já jsem furt plná dojmu z té masáže. Bylo to... Já to ani nedokážu popsat, ale jako pobrečela jsem si docela na ty masáži. Jsem čekala, že to bude jenom prostě taková ta wellness masáž tady v hotelu. Ale byl to pán, který evidentně se zaobírá nejenom masáží, ale celkově i duší a tak. Dost mi připomínal Duška tím, jak mluvil, co jsme rozebírali a tak. A jakoby věří na to propojení, že jo, svalů a traumat a duší a nevím čeho. A kromě vlastně masáže se zaobírá i akupresurou, jakoby těma bodama. A má hrozně moc jako jiných věcí vystudovaných, vycertifikovaných. Takže... nějaký věci mi povolil, odblokoval, promluvil mi nějak do duše, já prostě furt jsem z toho taková, takže jsem se vrátila na pokoj, úplně červená, ubrečená, Emča na mě koukal, že na tu masáž teda asi nepůjde, že se fakt jako bojí, když mě vidí, ale... Já to nějak musím ještě zpracovat a rozdýchat a někam se pohnout asi. Nic. A to je jedno. Takže venku sněží pořád, nesněží už tak hrozně, jak sněžilo, ale pořád sněží dost. Ach bože, tady vám to ukážu, trošku to stmavíme. Tak posněhává, ale teda napadlo jako hromada sněhu. Takže předpokládám, že až se Emče vrátí, tak si zajdem zase na oběd. I když já úplně asi nemám hlad, úplně... Nevím, jdu si dát nějakou vodu, jdu se napít hlavně. No a pak půjdem asi ještě do wellnessu ven, asi nepůjdem do tohohle, ani se mi tam nechce, ale dobře se na to kouká. Takže počkám na něj, koukám na hodiny, už by měl končit, takže snad. Ty
teďka budu nervózní. Nemusíte. Děkuji moc. Tak ta naše občerství pokračuje. Já mám tady ravioli. Já už si vůbec nepamatuju, co bylo uvnitř, popravdě. A co má tady divočáka. Takže to jdem ochutnat. Vypadá to hrozně zajímavě, možná ne. Mňam. Kafičko vypadá taky úžasně a Emča má tady pana kotu, no to jsou prostě účerské hody. Mňam. Tak a jako obyčejně zase žereme. Já mám jako předkrm fokáču s lilkem a tady je kozí sýr. Uvnitř bude ten lilek, takže a vypadá to úplně geniálně. A Emča, my si to vždycky dělíme teda na půl. A Emča má tady tataráček. A strašně dobře to voní úplně. U nás je nějaká česneková pasta. Možná. Tady to. Mňam. Tak jdem na to. No a jako hlavní chod já mám tady pappardelle s kančím ragu. Strašně hezky to voní. Ale úplně, že mega. A tady Emča má svíčkovou steak, zeleninu a co to je? Nějaký knedl? Co to bylo? Koblížek. Koblížek s brambory. Koblížek, ale vypadá to úplně. Takže... jdem se na to vrhnout, strašně hezky to bylo. Úplně. No a jako desert jsme si dneska prozíravě dali na půl medovník a zrovna dneska je to nějaký malý. Ne. Varianci tady medovníkovou. Tak to dám ochutnout, vypadá to moc hezky. Bude dobrý. Krásné dobré ráno, vás zdravíme už v neděli, v den odjezdu. Možná si tedy dáváme snídení hotelovou a venku je úplně nádherně. Akorát ten sníh se teda strašně topí, ale to je tady krásný výhled. Jestli to vůbec bude vidět. Nádhera. To svítí sluníčko, krásně. Stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. A my už jsme na cestě zpátky, už jedeme pro děti. Docela rychle to uteklo. Nezývám. Dostali jsme takovýhle hezký balíček ještě z hotelu. Je tam maličkej šampon a kondicionér, což bude fajn třeba do nějakého cestovního, do cestovní tašky. Bylo to milé. Jaký máš pocit z víkendu? Hezký pocit. Jo? Tak to bylo shrnutí našeho víkendu. Říkali jsme si, že to až na ten malý problém s tím pokojem a pak trošku ještě s neochotou nějakých lidí tam a tak to bylo jako docela hezký. Wellness tam bylo úplně skvělý, zatím asi nejlepší, jaký jsme zažili. Přes 300 tisíc. A jídlo bylo taky skoro, takže to jsme si užili moc i včerejšek. Až na to počasí, ale nějak už jsme asi zvyklí, že když jedeme společně na wellness, tak nám prostě sněží. No, bylo to moc fajn. Tak a teď se hrozně těšíme na děti. Benzín. No, pozdě. Já jsem to zakecala, já přijdu čurat.
Tak na další ty musíš sledovat. Takže jdeme pro děti a razíme zpět domů, takže ještě dlouhá, dlouhá cesta v autě. Pardon. A zítra zase začínáme od znova.